Ketomojo Sada. Objednává se to přes Holandsko do Evropy. Není to zatím jako možné v Česku, ale to Holandsko je celkem jako spolehlivé a rychle to zasílá, že jsem byla překvapená. Sada vyjde na necelých 3000 i s dopravou a přijde vám to GLS balíčkem. A obsahuje vlastně většina věcí je tady v tomhletom a pak ještě jakoby, je to takový větší balíček, je tam k tomu vlastně to pouzdro, k tomu je vlastně ten glukometr, pero, tady jsou proužky na glukózu a ketony a lancety neboli jehly. Takže jehly jsou vlastně i přijdou v takovémhle v tom balení, tady tuhle krabičku jsem si tam dodala já. Je to takové jako cestovní balení, máte to tak jako hned po ruce všechno, takže to se dá takhle udělat, to je fajné. Tady vlastně jsou ty proužky, tady tohle vlastně na ten cukr, na glukózu a tady na ketony. Dále k tomu manuál, akorát, že ten je v angličtině. Většinou všechny ty věci ohledně toho jsou v angličtině. Je k tomu i e-book s návody jako keto dieta pro začátečníky. Má zhruba 100 stran, ale zase je to prostě v té angličtině. Potom k tomu ještě přišly takové emulze, kontrolní emulze, které se používají místo prvního odebrání krve. A vlastně jsou to jakoby 2 lahvičky, jedna je na tu glukózu a jedna na ty ketony. A vlastně je to takový jakoby způsob nějaké kalibrace nebo něco, jako že vám to že podle návodu prostě zjistíte, jestli jste v tom rozmezí, které je uvedené v tom manuálu. A potom to vlastně můžete používat na krev. Takže já se změřím, ať vám ukážu, jak se to teda dělá. Takže jako první věc, co dělám, je, že si vezmu vlastně tohle kolečko, to jsem si tam taky ten vatový tamponek dodala. Tady si dám takový koš na tyhle ty věci a dezinfikuju se alpou. Každý má nějaký, buď si můžete jakoby pořádně umýt ruce, anebo použít tu alpu. Takže já si použiju tady tenhle prst. Třeba. A vlastně dodám tady tu lancetu. Tak. To se tady nasadí. A pak, jo. Jako, no, tady tohle se odšroubuje, ať jako vyleze ta jehla. A pak se to zase nasadí zpátky, zaklikne. Tady je rozmezí v pichu nebo hru. No, v pichu, jako hloubky v pichu od 1 do 5. 5 je na hrubé prsty, ale mi tak stačí ta 2. To mi přijde akorát. Takže to tam máme a mezi tím vlastně, než se mi vlastně uschne ten prst, ať to prostě nemá zkreslené nějaké hodnoty, tak si vytáhnu ty proužky, nachystám si je oba a pak je to šup rychle, hotovo. Tak, tady si dám jeden. Tak.
tady si dám druhý. Já si to vždycky dám tak jakoby na to. Takové, protože nemám tady zrovna sterilní prostředí, tak jako si to tak vždycky nechávám na to. Takže teďka si vlastně, nebo je to tam i uvedené, že se dává nejprve ta glukoza. Jako asi to nemá nějaký velký vliv, jako, ale tak prostě já jsem tak se naučila. Takže píchnu si do prstů. Já jsem si předtím píchala už, takže to první video se mi nepovedlo, takže já to dělám po druhé. Čekat. Naberu si tu krev do toho proužku. Tak, glukózu mám 4,1. Takže to vyhodíme, dáme tam ketonový proužek. Tak. Aby vždycky tady to mělo z čeho čerpat, jo? Dobře, z začátku mi to taky pletlo, v jakou stranu to tam strčit. Tak. No, a mezi tím, než se to načte, utřu prstík, vyhodím všechno, co nepotřebuju. Tak. Uklidím. Tak. A mám ketony vlastně 2,2. Což je krásné. Pro mě. To budu ve vysoké terapeutické ketoze. GKI. No, k tomu potom, když tak později. No a tady mám prostě takový tahák, optimální hodnoty pro PKD stravování, no prostě, kdy vám to jakoby vyjde dobře, takže glukóza byla 4,1 a ketony jsou 2,2, takže to se krásně jsem se vlezla. Tak, a k tomu já ještě dodám fotky, nemůžu to nahrát, nemám další mobil, nevím, jak bych to natočila dál, tak udělám takové print screeny té aplikace, která je k tomu a ta je úplně super, ta prostě přes Bluetooth vlastně to spárujete s tím glukometrem a ono vám to vlastně načte ty hodnoty a vypočítá vám to tu GKI ketózu. No, takže to vám pošlu za chvilku. Jelikož to budu dávat na YouTube a tam fotky asi nevím, jestli bych uměla vložit, tak jsem chtěla ještě vysvětlit, co to je to GKI index. Je to vlastně glukozovo ketonový index. Je to vzorec, který sleduje poměr glukózy v krvi ke ketonům jako jednu hodnotu. A je to takový jako biomarker pro sledování našeho metabolického zdraví a také úrovně ketózy.